Poloprázdné ulice, ticho v oblíbených podnicích. Tak vypadá Brno v době karantény. Na první pohled se zdá, že z brněnských ulic vymizel nejen studentský život. Někteří studenti ale zůstali. Třeba jako David Hnilička. Ten se svůj prázdný rozvrh rozhodl vyplnit jinak. Já pomáhám Sašovi s doučováním, paní učitelka mu zadává úkoly, které společně plníme. Jedná se hlavně o matiku a češtinu, kterou společně tvoříme, ve které je Saša učikovný, že? A ta práce nás hrozně spolu baví. Mě obecně na té práci baví ta práce s dětmi, protože studuji právě pedagogickou fakultu, takže mi ta práce naplňuje, že můžu někomu pomáhat a můžu nabídnout tu pomocnou ruku. David chodí malého Sašu doučovat 3x až 4x týdně. Dobrovolníci kromě doučování také rozvážejí roušky nebo pomáhají s nákupem. Ti z lékařské fakulty také testují lidi na koronavirus na speciálním odběrovém místě ve fakultní nemocnici v Brně. Nejen po Brně v současné chvíli pomáhá přes 3000 dobrovolníků. My jsme si uvědomili, že tu pomoc potřebuje velká spousta lidí a že je potřeba k tomu přistoupit systematicky. Proto jsme zřídili dobrovolnické centrum s koordinačními týmy. A díky tomu, že jsme k tomu přistoupili tímto způsobem, tak teď kromě Brna můžeme pomáhat i v jiných regionech. Dobrovolnictví se ale netýká pouze studentů Masarykovy univerzity. Pomáhat totiž může každý. Tím, na co si troufne a na co mu síly stačí. Jedním z dobrovolníků je i Tomáš Střeska. Tomáš je z Aše a do Brna přijel právě kvůli tomu, aby se mohl zapojit do dobrovolnických aktivit. Před 2 týdny jsem v Aši pomáhal tím, že jsem roznášel roušky seniorům. A pak jsem se přihlásil do projektu Muni pomáhá a teď můžu konečně pomáhat i v Brně s tím, že seniorům chodím nakupovat a doučuju jednoho kluka matematiku a češtinu. Veškeré informace k tomu, jak se stát dobrovolníkem nebo jak zažádat o pomoc, najdou zájemci na webových stránkách munipomáha.cz. Pro Muni TV Lukáš Bastl a Jiří Vlach.